Vážení zamestnanci, dovoľte, aby som vás privítal na dnešnom špeciálnom stretnutí v rámci Faurecia Talks. Tentokrát trošku netradične, aj s vizuálom. A dnes by sme sa porozprávali s HR Country Directorkou Lenkou Hauptmannovou. Ahoj Leni. Dobrý den, ahoj Matěj. Ahoj Leni. Leni, ten rok 2022, ktorý už máme v podstate teraz za sebou, bol veľmi rôznorodý, by som to tak nazval. Ako ho vnímaš ty? Ty to říkáš moc hezky, velmi různorodý. Já to trošku přiblížím a řeknu, co všechno jsme během toho roku zažili. Jak pracovně, tak osobně. Já myslím, že každý z nás by mohl vyprávět takový speciální příběh. Rok 2022, já si pamatuji, že jsem psala úvodník do Infos, prvních Infos roku 2022. A psala jsem tam, že to bude rok naděje, protože jsem věřila, že po tom všem, co se událo, ten rok už bude klidný, bez velkých výkyvů. Ono se tak úplně nestalo. Ten rok byl velmi náročný, ale nechtěla bych začínat hned negativní stránkou věci, protože i v něm se událo spoustu skvělých momentů. A já bych to možná rozdělila na dvě části. Na tu pracovní část, kdy pro společnost, pro vás zaměstnance, pro nás, došlo ke spoustu změnám. Stala se z nás Forvia. Takže i předem se omlouvám, když budu říkat Faurecia a Forvia, protože stále ještě někdy ten náš nový název není úplně zarytý pod kůží, takže občas změníme oba dva. Ale stala se z nás Forvia. Vzali jsme k sobě Helu. To si myslím, že byla pro nás velmi strategická aktivita, která hodně bude definovat i budoucí aktivity a byla velmi pozitivně přijata na všech stranách a mám z toho velkou radost. A Forvia je silná. Forvia je silná v tom smyslu, že zvládne všechno to, co se na ní nachystá, co se na ní valí. Když se podívám zpátky do roku 2022, tak těch aktivit a událostí, které se děly, bylo mnoho. Končil covid. Pamatuji si, že naposled jsem tady seděla s mým bývalým kolegou, měla jsem ještě na puse roušku, naštěstí dneska mít nemusím, ale ten covid pro nás a pro zaměstnance byl velmi náročný v těch bezpečnostních opatřeních. Potom se situace trošku uklidnila a přišla válka na Ukrajině. To byla pro nás záležitost, kdy jsme se opravdu velmi semkli a já jsem v té době zjistila, že fungujeme jako jeden tým. My jsme byli tenkrát schopni během opravdu jako hodin dát dohromady spolu s HR, spolu s závodovými management týmy skupiny, kdy jsme vybírali peníze, dávali jsme dohromady materiální sbírky, pomáhali jsme rodinám, vozili jsme rodiny od hranic a bylo to něco, kdy já jsem měla pocit, že to má smysl a že opravdu pomáháme. A dalo mi to energii do celého toho dalšího roku, do celého toho roku 2002, který vlastně teď za chvilku bude končit. Co se ještě stalo? Chyběly nám různé komponenty. Ten náš biznis se hýbal nahoru, dolů. A my jsme se snažili na to všechno velmi rychle reagovat a být pružní. A podařilo se nám to. A to není jen tak. Ono to někdy vypadá, že ten náš biznis je na tohleto všechno zvyklý a že to všechno zvládne, že to všechno odpruží. Ale my bychom to nezvládli a neodpružili, kdyby nebylo vás, kdyby jsme nebyli tak silní a nedrželi společně za jeden provaz netáhli. Tak by to prostě nešlo. Co se nám podařilo v tom roce? Pro mě, já bych vypíchla jednu z věcí, která, když srovnám ostatní země Forvie, byla Faurecia Foundation. Já říkám záměrně Faurecia, protože nadace, která byla založena společností Faurecia, vypisuje každý rok projekty a my jsme vyhráli v roce 2022. Takže jsme díky tomu projektu získali finance na to, abychom dotovali vozidla, která jsou určená pro sociální pomoc. Jsou to taková vlastně terénní vozidla ve spolupráci s Charitou Česká republika. No a máme je a fungují a koupili jsme je a to není jen tak. A já jsem je velmi ráda, protože každá země nominuje mnoho projektů a my jsme i díky naší kolegyni Ivaně Burkoňové zvítězili a mohli jsme pomoct. Tak na to jsem velmi pyšná. To je ta pracovní stránka. A čo tvoja osobná stránka? Čo tebe ten rok 2022 dal osobně? Čo ťa naučil? Mě naučil, že všechno stojí na lidské energii, že všechno stojí na tom, jak se člověk na věci dívá. Protože jsme se museli zvyknout, i já doma,
i já v práci, i vy všichni se mnou, na to, že ty věci se mění. Že neustále přichází nové výzvy, že nic není tak, jak jsme se domluvili. A naučilo mě to, že si na tu změnu musím zvyknout a přijímat ji pozitivně. Dařilo se mi to, někdy více, někdy méně, ale myslím, že se to podařilo a doufám, že to, co jsem se naučila, budu i v příštím roce aplikovat dál. Keď zoberieme vlastne teraz máme rok 2022, je koniec roku 2022, aké sú tvoje očakávania, tvoje osobné očakávania a možno aj tvoje prianie v roku 2023? Já bych si hlavně přála mír. Já vím, že to zní jako klišé, ale pro mě ta situace, která se stala s válkou na Ukrajině, hrozně otřásla tím vnímáním světa. Tím, že se v roce 2022 může opravdu něco takového dít. Takže když řeknu, že bych si přála klid a mír, tak to myslím vážně a přála bych to i všem našim zaměstnancům, aby nikdo z nich a jejich rodiny nemuseli procházet takovou situací. Protože když je mír, tak to všechno nějak zvládneme, nějak to uděláme. Ale bez toho to jde hodně špatně. Takže já bych si přála mír a přála bych si, aby nám zůstala ta naše chuť do práce a to nadšení a ta energie. Já myslím, že zrovna ty, já ti vždycky říkám, že jsi náš ambasador té, my říkáme angličtině resilience, a takové té odolnosti, schopnosti najít si na všem něco dobré a začít zase znovu, když to nevyjde. Tak možná teď to otočím a zeptám se tebe. Jaké je to tvoje přání, ambasadore náš? Ďakujem, Leni. Takže za mňa to prianie je určite nech ten rok bude akýkoľvek, kde je veľmi ťažko v súčasnosti vieme povedať, či to pôjde smerom doprava, doľava, alebo akým smerom to v podstate pôjde. Ale čo ja si želám, a to isté v podstate aj prajem všetkým zamestnancom spoločnosti, je byť schopný aj v tých ťažkých časoch a v tom čase nestability si nájsť na veciach ten pozitívny pohľad, mať pri sebe partnera, partnerku, či vo forme zamestnávateľa, kolegov alebo rodiny na to, aby tú stabilitu tí ľudia cítili. Čiže to je to, čo si ja prajem, že všetci zamestnanci budú mať ten stabilný pilier, o ktorý sa budú vedieť oprieť a tým pádom im to bude pomáhať sa vedieť pozrieť na tie veci pozitívne, pretože som presvedčený, že keď človek sa na veci pozerá pozitívne a má toho partnera, ktorý pri ňom stojí, tak dokáže všetko. Takže to by bylo v podstatě moje prianie pre mňa aj pre všetkých zamestnancov. Tak já doufám, že my, Faurecia, Forvia, budeme tím dobrým partnerem pro vás jako zaměstnance. Doufám, že ten rok 2023 pro nás bude rokem plným energie. To je pozitivní, jak ty říkáš. A že nám spolu bude dobře, protože to je asi základem všeho. Přeju všem zaměstnancům hlavně zdraví, jak už jsem říkala, klid a mír. Ráda se s vámi potkám, uvidím a Matěji, tobě děkuji, že jsi se mě takhle hezky zeptal, protože i pro mě to je taková retrospektiva a vlastně možnost vyjádřit přání a poděkovat našim zaměstnancům. Ďakujem.